Miláčku, a poslední? První! Jo! Zásky je první aspirant na zákuse v pěti parku. Tak si vidějte, co pá. Nechceš ještě jeden, aby se zdržoval tady zatím? Napal si. Myslím si. Já jsem říkal, že to budeš mít spískat, tyjo, fakt ona to nechce. Ale ne, jest nepíní, je. Ani je, je. On si jde zapálí. Nic to ne. Si poblo. No, ještě dva kutí. Samozřejmě děkujeme pekařství Šlechtický Soslovan, který koláče věnoval do té soutěže, které vám pak chutnají. A je tím pádem naším sponzorem. Laďo, mrdě si ho, vole! Šup, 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 šup!
Lidi, boj teda, opravdu tady teda... Lajo, pojď! Je to tam. A o to rekupujeme, chlapci. Laďo zaber. Pojď a ještě jednou. Ještě jednou. Pojď! Ale musíte pomknout teda. Potřebuji vidět pravou kusu. Kose, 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 kose! Pozor! Pacha! A nebo ten. To je bezvadný, no. Tak je to dobrý, no. Tak kolásky si můžete vzít. A cestu. Připravit se, pozor, či. Prechutnání. Hezky. Že zase si celé, jo? Kdybys byl ale velký, bude se to tam nadvěří nosem. Ty jo. To ještě neví, že máme hlavní cenu pro vítěze v prasečí hlavu. To musíš si dělat útoč. Tohle to jede, když se zda kaulu. A explíze. Chuda, počkej, ne, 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 ne. Co to je za člověk jako ne? Tak já se najedl, tak se musí najedl, dávat to... To mám doma! Ty vidíte, jako krvíš. On žere, ale není to na něj vidět, jo. Radši šaty tak čili teda. No, že jo, já si myslím. Neuvěřitelně tohle. Až budu někomu ukazovat vlány, tak nikdo neuvěří. Já ti to video klidně pošlu. Ještě se žrát si chvilku do languše si chvíli. Myslím si, že za ty lidi na posledním bude vyhlásit asi dítě. Prostě pohodíš, ano. Tak jako to už... Počka nás, jako. To už je, první místo máme jasný, velký potlesk. Velký potlesk. To je hrdina, přátelé. To je hrdina. A to asi, ty jdu si zapal. Bezvadný. Tu hlavu, jo, prasiči. Jo, jo, jo.